Хорошо, давай. Nicméně situace se vyvíjí zcela opačně, než očekávali. Německý předvoj byl sice rozprášen, ale ze zápolí přijíždí další posily čerstvé jednotky německé armády. A německé jednotky nastupují ve velkém stylu. Můžete vidět, že pěchota je vezená na kolopásovém transportéru Hanomag a pěší jednotky přijíždí podpořit i obrněné vozidlo SDKFZ 222. Je to pancéřový vůz. Vyzbrojený na věži 20mm rychlopálným kanónem a kulometem MG34, který byl standardním kulometem obrněné techniky, ale i pěchoty v průběhu druhé světové války na německé straně. A sovětští průzkumníci jsou momentálně v nevýhodném postavení. Německých vojáků je výrazně více a mají podporu obrněné techniky. Rusové mají v tuto chvíli pouze dvě možnosti. Buď ustoupit, anebo vytvořit dostatečně dlouho a vyčkat příchodu hlavních sil Rudé armády. První linie již se stahuje zpět. Postupují vpřed. Vedle už zmíněného kulometu MG34, který byl v počátku války standardním univerzálním kulometem pro německé síly, můžete vidět později i jeho pokročilejšího následovatele kulomet NG42. Ten je označován, a trochu musí říct, že právem asi za nejlepší kulomet druhé světové války. Byl to určitý milník ve vývoji těchto zbraní. Kulomet MG34 dosahoval velice slušných výkonů, nicméně v extrémních podmínkách východní fronty nebyl zcela spolehlivý. Jeho obsluha trávila hodně času jeho větším čištěním a